Takže ahoj párci, my vás vítáme u dalšího dne tady ve Slovinsku. Jsme tady v kempu Bled, kam jsme včera dojeli, trošku jsme to tady zaparkovali ve křoví, protože jsme večer neviděli, je tady pár aut, ale je to tady samý bahno. Ale vyplatilo se nám to z toho důvodu, a ještě jednu noc tady asi nejspíš zůstaneme, že tady je internet a hlavně především tady jsou sprchy a záchody, takže tady musíme úplně tak řešit. A navíc vlastně ten Bled je takovej, že to bychom chtěli vidět, chtěli bychom se tady projít, tak proto to řešíme takhle. A navíc tady okolo toho parku Triglav, tak tady se nesmí moc jakoby kempovat volně. Takže no, tak či tak by se musel platit a tady to se nám zdálo taky nejlepší včera. No a uvidíme, ještě se to teda nevíme prodloužit, jinak tady asi v létě to tady bude docela zábava, si myslím. To fakt neskutečně velký. No. A my uvidíme, co dál. Jdeme na recepci. Tak teďko tady stojí jakoby nějaký, nevím, jak bych to nazval, jestli expediční auto. Asi úplně ne expediční, ale... Jako je to docela kára. Heimer. Je to docela fakt jako dobrý. A my teda tady půjdeme na nějaký ten trail. Tady už je vidět vlastně jezero Bled tady, takhle. A... jako ten mikrofon je fakt na prd, takhle. Jak je směrový. Nemůžu otáčet tu. No, ale my půjdeme tady někam nahoru. Tam by měl být výhled. Boty máme. Pane. Tak trošku poznátek oproti Leo Gangu. Jsme se tady shodli, že to tady vypadá trošku jako český trail. Opravdu jako... Je to tady takový punkový. Hraje si trošku tekla voda. A... Na to dáme, já už jsem zadejchanej, to jsme ušli teprve 200 metrů, takže dobrý. Tak ještě bych se vám teď chtěl trošičku omluvit za to, že to bylo rozostřený na začátku, protože jsem měl ostřící bod nastavený tady nikam sem, takže to se jenom tak chci omluvit, že to bylo ze začátku takový jako neostrý. Teď už by to mělo být dobrý. Tak trošku Ultimate Survivor. Jdeme tady z vyhlídky Ostrica. A je to tady docela... Sranda. No ještě, jak je to mokrý, tak to pěkně klouže. Takže musíte použít trošičku skills, který já nemám. Ale je to dobrý. Teďko to vypnu radši. Tak, my jsme to úspěšně sešli dolů. A shodli jsme se na to, že bychom si dali teda pivečko, tamhle paní jako fotí docela hustou fotku, teda bych řekl. No a my jdeme najít pivko, protože teda, jak jsem říkal, zůstáváme tady. Potom se koukneme, hele, možná na to molo, bychom si mohli udělat instagramovku, aby jsme měli na ten, na profil párce na tripu. Nějakou fotešku zase další. Takže to bychom mohli tady počkat, až tady paní pingpongačky od toho. Hele. Jinak je to tady fakt hezký. Být lepší počasí, tak si myslím, že je to k nezaplacení. Ale i takhle to má svý kouzlo, jako si myslím, no. Takže začíná být vedro. Tak jsme tady našli šutr, na který se házejí prachy asi. Takhle. Ale tamhle to nerozdejchala rybička. Trošku. To asi nejde moc zaostřit teda, jo, ale... No, takže takhle. Takže když házíte prachy do toho, do jezera, tak zabijete rybu. Jí třeba někdo trefil do hlavy, nebo já nevím, no. Stala klepec. Tak doufám, že nezabiju žádnou rybu. Já zase netrefil!
Kapvík, kapvík. Počkej, hoď tam něco, ty vole. To tam hodím i to euro. Ču. Ty vole, a přijeď sem. Takovej candát. Ty vole, kde je? To je menší tam. Konečně jsme se dostali tady víc do civilizace a doufáme, že tady bude nějaký jako supermarket nebo něco takového. Tamhle to vypadá na nějaký mekáč jako místní. Bum, kde, kam? Ou, ty na to máš radary, viď? Tak, my už jsme zhruba tak ve 3/4. No, zdaleka ne ve 3/4, ještě dál. Míň, nevím, jestli to bude, za půlkou jsme teda. A koupili jsme si tady nějaký pití, ora, banána, kiwi, je to pěkně hnusný. No a Míša si koupil tamhle pivečko, ten si ho krásně nese, ten už je šťastný. No. A půjdeme, teď jsem chtěl říct na pokoj, ale na pokoj ne, půjdeme do auta. Tam ještě se stříháme video s Káčkem, který už jste asi možná viděli. Tady je krásně výhled na Bled. Musím říct, že mně se to líbí teda jenom tam z té strany, z které jsme přijeli, tady odsaď se mi to moc nelíbí. Že, ale doporučuji si to jakoby obejít celý. Tak, my už jsme dorazili tady k tomu kempu, kde máme auto. A jak si můžete všimnout tady za mnou, tak se to tady výrazně jako zaplnilo lidma. Jede tady vláček. To je zajímavý. No je tady hodně lidí, o dost víc než ráno, všechno tady pípá a uvidíme, co jdeme dělat teďko. Tak, my vyvětráme auto, protože to tady je docela vlhko, tady je. Tady ten, to ještě nepobírá jako už moc, jak se mu říká ten, no. Sakra. Odvlhčovač, no prostě nějak se tomu říká, už se to říká v nějakém videu. A dáme si asi tady pivo. Značky pivo. Kvalitní. Kvalitka. Kvalitní hodně, no a snad si pochutnáme. Prosím. No krása, takže jdeme na to. Trošku to zapěnilo, hele. Je tu čas oběda, o 4:30 skoro. Nebo kolik je. Nesu talířky. Tady to krásně takhle dáme. Hele, bych to možná dal od toho dál trošku. Možná nebyl, ale ono to nedošáhne na zemi. Dáváme si tady teda, máme takovouhle konzervičku, kterou jsme koupili v Německu. Ještě předtím, než jsme odjížděli. A je to nějaký guláš. V topfu. Guláš v topfu. Tak co myslíš, že bude to dobrý nebo ne? Nebude. Je to z Německa, ale to bude každopádně lepší než konzervy u nás. No tak co? Pořádně. Tak se proletíme. No. Pivečko, že jo, to je základ tady. Bachrolatý stoleček. No, hudbu máme. A akorát jsme dokoukali teda video u Martina s nomadem.cz, kde vlastně je tady to auto. A je to dobrý. Líbilo se nám to. Opravdu, nečekal jsem to, že to bude takhle dobrý, že jsem mu to řekl takhle hezky. No pořádně. Když mi to zrovna nejdeš, tečíš. Hele, ještě bys si mohl říct lidem, co to máš tady na tom prstu. To bych nemohl. Zdá se mi to, nebo je to pokébal? Silovec Pokémonu? Pika. Pika? A už jdi do prdele. Říče mikrofon, vole. Fakt jo. Ty vole, tak hoši, teďko jsem máme upálil tady ten mikrofon od Rodu.
To smrdí, jak když si to popálíte chlupy. Tak, pojď. Tak to tam kydni, pojď. Slow motion, ale. Jo, tak slow motion, tak já to zpomalím. Přitám s tím, to je debutka. Jo, to vypadá dobře, ale. To nevypadá dobře. Mně se to líbí. Takže párci, my jsme tady v 8 hodin přesně večer, 19.59 teda, abych byl přesný úplně. My jsme dokončili tady s Míšou video. Pro vás je to takový trailer, který... Ještě ne. Ještě nepustíš. Za chvilku. No lidi už ho viděli, vlastně vy už to viděli, protože my jsme jakoby v čase napřed, takže to tady pro vás stříháme prostě ve Slovinsku. No a vlastně, kdyby už to uvidíte, tak já budu doma. Oba dva budeme doma, ale prostě vám to asi pustíme, nějaký kousek takhle jenom. Třeba vám to chceme ukázat. Hrozně to zvá. Aby nás tady blažena, ne? No a bude to dobrý, si myslím. A hlavně vysledujte párci na tripu, na Instagramu, sledujte nás oba dva, já vám tam dám linky. No a my se vidíme zítra. U dalšího videa, dneska to bylo takový kratší teda, bohužel jsme na jednom místě, takže tady se nedalo moc toho, co vymyslet, ale prostě mějte se hezky, no a ahoj, zítra neboli příští týden, čau.